Počátkem května roku 1945 bylo již na většině míst dobojováno. Německo bylo poraženo. V českých zemích ale stále zůstával asi milion vojáků německé skupiny armád Střed maršála Ferdinanda Schirnera. Počínaje přerovským povstáním 1. května 1945 začalo brát české obyvatelstvo situaci do svých rukou. K nejrozsáhlejšímu povstání došlo v Praze. Proti němu se postavila silná německá posádka o síle 40 tisíc vojáků. Proti pozuby ozbrojené přesile se postavilo asi 30 tisíc Čechů a začalo stavět barikády. A o nich si dnes budu povídat s historikem Tomášem Jaklem. Bojiště a barikády pražského povstání napsal Tomáš Jakl, s kterým teď tady sedím a bavíme se o pražských barikádách. Jak vůbec vznikly, kdy vznikly, kdo k tomu dal pokyn, kdo je stavěl a z čeho je stavěl a jaký měli účinek? Tak vlastně první barikády postavili v Praze sami Němci už někdy v dubnu 1945, kdy začali připravovat Prahu na frontové boje a začali stavět takové dřevozemí protitankové zátarasy, zejména v těch okrajových částech Prahy. Co se týče barikád, které stavěli Pražané, 5. května vznikají spontánně na několika místech barikády, nicméně ta systematická stavba barikád začíná až v noci z 5. na 6. května, kdy vlastně vojenské velitelství Velké Prahy Bartoš dává pokyn rozhlasu, aby povolalo vlastně civilní obyvatelstvo z těch protileteckých krytů a aby se Praha uzavřela těmi barikádami, těmi ženými překážkami. Barikáda sama o sobě v podstatě není příliš velkou překážkou. Každá barikáda musí být postřelována, takže tam, kde vlastně docházelo k těm nejtvrdším bojům, jako třeba u rozhlasu, tak ty barikády sami o sobě nebyly hájeny, ale v domech, které k ním přiléhaly, vznikaly vlastní opěrné body, které postřelování té barikády teprve vytvářely ten obtížně prostupný prvek obrany. Pražští povstalci měli na počátku povstání zejména zbraně protektorátních ozbrojených složek, jako byla policie, četnictvo a vládní vojsko, ale ten hlavní zdroj tvořily německé sklady, transportní vlaky na nádražích a i samotní němečtí vojáci, od kterých vlastně ty zbraně bylo potřeba nejprve ukořistit. Takovou nejznámější pražskou barikádou je ta němá barikáda na Trojském mostě, kterou spopularizoval Jan Drda ve své povídce Němá barikáda. Byly to sudy s hořlavinou, které povstalci měli zapálit po přiblížení německých vojáků. Nicméně ty sudy s hořlavinou zapálilo německé dělostřelectvo ještě předtím, než mohly být použity proti pěchotě. Nicméně na Trojském mostě, o který probíhaly velmi tvrdé boje, bylo barikád více a zejména v jeho okolí, kde vlastně se povstalcům z Holešovic pod velením štábního kapitána Cabicera podařilo vlastně ty Němce zadržet až do 8. května. Tak tady je kavárna Slavie, tak tady byla taky veliká barikáda, že jo, ta byla tady někde. Ten sloup je vlastně tamhle, ten sloup, ten je pořád na stejném místě. Čili to bylo přímo v tom místě tady toho přechodu, v podstatě, barikáda, no. Kterou neprošli teda. Tady je pouze přes naše mrtvoly, ten nápis. Velkou posilou pro pražské povstalce byl potom 6. května příchod 1. divize ruské osvobozenecké armády, která měla dělostřelectvo, která měla tanky, která měla 4 pěší pluky a vlastně ve spolupráci s těmito vojáky generála Vlasova, s těmito vlasovci, se podařilo odrazit pražským povstalcům největší německý útok na Prahu, který probíhal 7. května ráno. Ty těžké boje probíhaly zejména na Pankráci, probíhaly na Trojském mostě, probíhaly na okolí Ruzyňského letiště a na mnoha dalších místech. Němci, když zjistili, že vlastně nemohou tu Prahu dobít, tak ty německé bojové skupiny a pražská německá posádka vlastně kapitulovala před Českou národní radou a složila zbraně a odešla do zajetí tak, jak Američanů. Od večera 8. května už přebírají českoslovenští vojáci ty objekty vojenské správy. České květnové povstání, včetně pražského povstání, splnilo ten cíl, kterému kladli velitelé československého vojenského odboje již krátce po německé okupaci v roce 1939. Ono opravdu umožnilo hladké obsazení českých zemí spojeneckými armádami, ušetřilo jak životy spojeneckých vojáků, tak životy českých občanů, ušetřilo obrovské materiální hodnoty, které by byly jinak zničeny, pokud by přes české země přešla fronta, tak jak to ta německá armáda plánovala. Tím, že to povstání, vlastně tyto německé plány překazilo,
tak splnilo ten svůj účel, s jakým byl plánován. V době pražského povstání vzniklo v Praze více než 2000 barikád. Na jejich budování se podíleli 100 000 Pražanů. Do obrany hlavního města se zapojilo na 30 000 českých, bulharských, holandských, britských, slovenských, francouzských a dalších bojovníků, které podpořilo na 20 000 ruských vojáků armády generála Vlasova. Přes 3 000 českých bojovníků a na 300 Vlasovců přineslo obětě nejcennější – svůj život. Praha se německým útokům ubránila. Povstání v Praze a v celých Čechách splnilo svůj účel. Znemožnilo německou obranu a usnadnilo spojeneckým armádám postup do českého vnitrozemí. Oproti německým i sovětským plánům zkrátilo válku minimálně o 10 dní.